Trenére, zápas nakonec skončil 2-2, ztratila Slávy a bod nebo ho získala? Já si myslím, že to bylo vyrovnané utkání, že oba soupeři předváděli dobrý futsal, hlavně druhý poločas, ten první byl trošku takticky vedený. Bohužel jsme po naší chybě inkasovali, takže jsme prohrávali, tahali jsme trošku za ten další konec, ale díky tomu, že jsme vyrovnali a dokázali prostě pak Plzeň i v některých případech přehrávat, tak se to najednou rozjel ten futsal a myslím, že druhý poločas se měl dívat si na co dívat. V prvním poločase branka padla po chybě v rozehrávce, o které jsme mluvili, po zápase s Českou Lípou. Mrzelo vás to? Tak jako to mě mrzí, vždycky mě to mrzí. Jo. Vlastně i ta druhá branka padla potom, jak jsme dvakrát mohli vyjet do protiútoku a ztratili jsme balón a soupeř nás potrestal, takže furt mě to mrzí. Jo. Ale samozřejmě ty kručky tam nějaký jsou, už to někteří pochopili, už to prostě hrajou tak, jak mají, ale ještě na to budeme pracovat. V druhém poločase přišlo zlepšení, v čem spočívalo podle vás? Zlepšení, ono přišlo, došlo k tomu, že jsme dali gól, to byla první věc, ale myslím si, že i Plzeň chtěla hrát a nebránila jenom vzadu a trošku nás presovala a tím se nám otvářely trošku větší prostory v jejich obraně, do kterých jsme se dostávali a myslím si, že to byl jako dobrý futsal a my jsme využívali i pivoty hodně. Dneska podal domácí brankář hodně dobrý výkon, zmařil celou řadu šancí, taky se tam rodila ta remíza v tomto případě. Já myslím, že ta remíza se rodila u obou brankářů, protože i Vahy dneska předved pár zákroků, který stály za to a který nás podržel. Takže oba brankáře prostě dneska předvedli svou sílu a tím pádem i ten zápas nakonec došel k remíze. Chyběli dva hráči, Jiří Novotný a Antonín Hrdina, jak s tím vypadá? Tak myslím si, že vím, že do konce roku oba dva nebudou k dispozici a uvidíme po novém roce, jak na tom zdravotně budou, jestli se budou moct zapojit okamžitě, anebo jestli ještě nějaká prodleva tam bude. Děkuji za rozhovor.